Dneska si zahrajeme tuhletu hru, nevím jak se jmenuje, ale já jsem v ní mega dobrý. Mám max basku, mám tu secrety, no to je prostě mega dobrý. A pak budu hrát ještě s mým kámošem. On se ještě musí připojit. Jestli ho znáte, možná znáte z minulých videí, ale on má jiný avatar už, takže se ho nebude dosáhnout. Ale možná... A budete znát na nových kanále. Ale tak my se nebude lepší. Ok, už má skoro na Rebirth, prosím. 3-2, máme Rebirth. Ale my si ještě jdeme vzít rychle na tu věc Excellent. No, pan Dro. On se připojuje. Tak my asi ho nepozdravíme, protože zpět jeden zdarma. Ok. A gotový. Bum. Už máme jenom čas. Truly Mero, truly China! Jo, chtěl tam úplně naklad, když tam budou. Mega dobrý. Ne, skoč! Bro, pojď. Co to? Co to udělala? Jako, co to udělala? Zase. Truly Mero, truly China! Podá to i teď? Kde to teďka máš? Pozdrav do videa. Čus. Ještě jednou. Prosím. Chceš taky slavný. Čus lidi. OK. No, my půjdeme. Kam dáme tu Čínu? Dáme tady místo do mytika. My půjdeme. Za chvíli to video bude končit, ono bude takový krátký, jenom prodáme a rebirtneme se. 3, 2, 1. Oči, 50krát víc. Ale mám králíkový mozek. Jak to bude další? Kráva. Ok, no, tak to je hrozně pomalý. 60 milionů. Bylo tak, chvilku to asi budem. Ne, to chvilku asi nebudu mluvit, no tak. Kámo, poslouchejte lidi od toho kámoše. Teďka vám tam něco řekne do videa. Lidi, že jestli znáte tuhle hru, no tak asi víte, že v tomto videu to bude dneska úplně krátký, no protože nemám moc na to čas, tak jsem se připojil jenom na chvíli do videa a pak se připojím, protože mám sraz s kámošem lidi. A pokud chcete se mnou hrát někdy tak, no tak klikněte dolů na odkaz. A můžete to vzít. OK, tak asi už jdeme. Co? OK, tak perfekt. Dobře. Excellent! 20 milionů, bro. Pojďme. Možná se to... Epic! Cappuccino assassino. Tak se dáme do beška a toto video se bude končit.
Kam se ho dáme? Místo koho? Kdo je tady takový? Ne, už jsme jenom dobrý. No, já jsem že tak. Cappuccino assassino. No, tak se jdeme nahoru už. Tady je max spad, protože nevím, jak se jim. Tak se ho dáme. Pokud chcete další video, tak dejte like a odběr a čus.